Tak, možná můžeme začít. Tak, já vás možná neslyším úplně, ale ráda bych teda vás tady ještě dopřivítala a v tuto chvíli vám představila další hosta, Vojtěcha Dostála, kterému teďka v tuto chvíli předávám slovo. Tak teď už mě slyšíte? Jo, teď už by to mělo. Ráda. Tak dobrý den, dobré ráno všem. Pomalu se do toho pustíme. Já jsem Vojtěch Dostál a jsem členem spolku Wikimedia Česká republika. Jehož cílem je podporovat a propagovat projekty Wikimedia. Vy pravděpodobně znáte především tedy, ale já tu před chvilkou povídal i o dalších projektech Wikimedia. A ten, který zmínil úplně nakonec jako takový centrální hub, tak to jsou Wikidata. A Wikidata se v poslední době dost dynamicky rozvíjí a získávají si určitou českou komunitu. A myslím si, že stojí za to tenhle ten projekt představit na OpenAuth konferenci, protože by mezi vámi mohly být tací, které by ten projekt mohl zajímat a mohly byste do něj různými způsoby vlastně přispět. A celá ta moje přednáška bude strukturovaná na tři části. V první části povím něco o Wikidatech vlastně ze strany jejich editorů, ať už se základními znalostmi nějaké datové analýzy nebo s žádnými znalostmi až po ty pokročilé programátory. Z druhé části a třetí části, které tady už budou kratší, tak ještě zmíním, jak Wikidata mohou využívat veřejné instituce a také různí uživatelé dat, různí provozovatelé databází, což se samozřejmě může překrývat a bude, ale zmíním to zvlášť. Takže pojďme na to. Na tu první část, která se bude tedy věnovat Wikidatům z pohledu jejich tvůrců. Úplně na začátek bych asi měl něco o Wikidatech říct, abych je trochu představil, když nebudu se tomu věnovat tolik, budu předpokládat, že si spoustu věcí buď domyslíte, nebo časem dohledáte, nebo se zúčastníte další přednášky na téma Wikidat, která se tomu bude věnovat do větší hloubky. Ale něco říct na začátek určitě musíme. Tak wikidata.org je ta adresa, na které najdete tento jeden z nejmladších projektů Wikimedia, vznikl až v roce 2011, takže bude teprve slavit 10 let. A dá se popsat celou řadou přívlastků, které jsou vypsané, že svobodná, kolaborativní, mnohojazyčná, strukturovaná databáze všeho. Svobodná proto, že tedy data jsou zveřejněna s doložkou CC0, aby je mohl kdokoliv vlastně použít čemukoliv a nemusel uvádět zdroj, což se u softwaru dost hodí. Kolaborativní, podobně jako Wikipedie, vlastně na ní můžou spolupracovat uživatelé z celého světa, téměř v reálném čase vlastně upravovat. Funguje konec konců v prostředí MediaWiki, to znamená v tom softwaru, který znáte z Wikipedie, když je trochu vylepšen pro potřeby strukturovaných dat. Říká se tomu Wikibase, rozšíření pro MediaWiki. Je mnohojazyčná tato databáze, to znamená, že všechny objektivní vlastně dostávají jazykové štítky v jakémkoliv jazyce a na rozdíl od Wikipedie, kde vlastně máme různé instance pro jednotlivé jazyky, tak tady vlastně jedna databáze, akorát každý objekt má teda popisek v různých jazycích a uživatelé si to mohou přepínat, budou konzumovat ten obsah v požadovaném jazyce. To, co je asi nejdůležitější říct, tak to, že to je strukturovaná databáze strukturovaných dat. To vidíte na tom obrázku vpravo možná. To je vlastně vizuální rozhraní, které uvidí běžní editoři nebo čtenáři, pokud by chtěli jít na wikidata.org a prohlížet si jednotlivé záznamy. To není úplně primární užití. To primární užití Wikidat je skutečně pomocí strojů. To znamená, že stroje využívají ta jednotlivá data a nějak je zpracovávají, nějak je zobrazují, nějak je vizualizují a podobně.
ale můžete si je zobrazit i takto. Je to tedy nějaká vizualizace toho RDF formátu, ve kterém se data nachází. Tady ty tři tvrzení, takzvaná tvrzení z položky Q28003471, která je tedy věnovaná organizaci OpenOut, kterou jsem vybral teda pro potřeby té konference. A vidíte, že teda třeba jedním z těch tvrzení takzvaných je, že tedy OpenOut, ten objekt s tímto ID unikátním, má tedy vlastnost právní forma s hodnotou nebo se subvestím s tím vlastně objektem spolek. Naopak, objekt subjekt. A spolek zase není jenom textový řetězec a jako SPOLEK, to by k ničemu nebylo. Je to odkaz na zase záznam s nějakým QID, s nějakým unikátním identifikátorem. Takže to je vlastně princip propojených a strukturovaných dat. Ty data se dají potom referencovat. Vidíte, že tady zrovna reference je v té části C2 uvedená. Dají se různě nastavovat jejich důvěryhodnost pomocí renků. Dá se vytvářet různá vymezení. Tady vidíte, že vlastně C2 je ještě specifikováno pomocí čísla popisného orientačního a dalších údajů. Takže ta struktura je sice nějak koherentní, ale zároveň poměrně flexibilní. A jsou tedy tvořena převážně dobrovolníky, lidmi z celého světa, které baví pracovat s daty. Často se spojuje myšlenka, že je nesmysl, aby si jednotlivé Wikipedie pracovaly na svém písečku a vytvářely nějaká, nebo zaznamenávaly nějaká data, která se často přitom mění. Daleko lepší je ta data dát dohromady do jedné databáze, z níž si potom jako z backendu budou moci Wikipedie načítat ta data vlastně co nejaktuálnější. A nejenom Wikipedie, tedy samozřejmě Wikidata jsou dneska užívány čím dál širším spektrem různých firm a veřejných institucí a paměťových institucí a podobně. Dá se říct, že ty editoři Wikidat, ten termín editor je asi přijat z Wikipedie, ale dalo by se tak říct Wikidatista, tak dají se rozdělit do tří stupňů. Ta česká komunita je malá a neznáme přesně její velikost, protože není žádný způsob, jak poznat, že ten editor je tedy český, pokud nám to neřekne nebo ho neznáme třeba z jiného projektu Wikimedia. Nicméně tušíme, že se dají rozdělit do tří kategorií. Ty první jsou tedy didatisté, kteří manuálně prochází chyby a doplňují informace. A těch je poměrně hodně, často se překrývají s wikipedisty, kteří prostě si všimnou nějakého nedostatku na datech a doplní je. Neumí ještě tedy většinou strojově zpracovávat data, nebo je to nebaví a většinou tedy jenom přidávají drobnosti, které získají třeba v nějaké knize nebo v nějaké databázi a jednu po druhé opravují, přidávají, kontrolují. Třeba no, k tomu se dostanu později, ale i takový uživatelé jsou velmi, velmi důležití a je to naše konkurenční výhoda oproti jiným databázím, že právě nemáme jenom jednoho toho programátora nebo správce dat, který prostě jenom sype datové balíky dovnitř bez nějakého hlubšího zamýšlení. A máme právě i tu decentralizovanou komunitu, která může odhalit chyby, které by třeba stroj nepřišel. Ten druhý stupeň Wikidatisty, aniž bych chtěl hodnotit jejich významnost, je tedy ten, který už umí hromadně analyzovat data a hromadně importovat ty datové balíky. Těch je něco přes 10, myslím, v české komunitě. Lidé, kteří tedy můžou vzít třeba nějaký CSV soubor, převést ho do podoby, které umí porozumět a zkontrolují, že tam nedošlo k chybám a neimportují. Ten třetí stupeň,
tady musím říct, že to jsou pro mě úplně nejcennější diamanty komunity, to jsou ti, kteří umí vyvíjet nástroje pro analýzu a zpracovávání dat. Jsou to lidé, kteří rozumí do hloubky zaprvé tady tomu RDF formátu používanému ve Wikidatech, tak i MediaWiki jako takovému. Pravděpodobně umí používat nějaké programovací jazyky pomocí nich vyvíjí různé nástroje. Takových máme velmi málo v české komunitě, ale zase na této úrovni už je ta komunita velmi mezinárodní a asi nepotřebujeme, aby to byly přímo čeští uživatelé a spolupracovali se vlastně skutečně napříč kontinenty. Takže to, abyste měli takovou představu, jak vlastně s jak velkou komunitou se setkáte, když se k nám zapojíte. Tady pár příkladů věcí, které vlastně dělali čeští uživatelé cca v posledním roce. Tak třeba kolega Hrod, zasloužený Wikipedista, tak si dal zakládat položky českým řobíkům. Nejsou ještě všechny, ale takové ty pohraniční pevnostky postupně vznikají a dostávají souřadnice a tak, takže se snažíme vylepšovat data v této oblasti a může to potom sloužit dalším uživatelům, kteří budou chtít to data vizualizovat nebo nějak zpracovávat. Kolega Sapfan uprostřed zpracovává průběžně data narození z pražských matrik, takže často najdete Sapfanovy editace, vlastně přidává data úmrtí většinou na Novém městě nebo někde v Praze, takže prostě prochází prostě matriky. Kolega Purký, to je vlastně nováček relativně, ale je to zároveň Wikidatista rezident na divadelním ústavě Institutu divadelního umění. Ten tedy v rámci spolupráce s tímto ústavem páruje jejich databáze s Wikidaty. A pak bych třeba chtěl tady jmenovat Helenu Dvořákovou, která je tady knihovnice s znalostmi programování, která nám pomáhá vytěžovat bázi národních autorit, důležitou databázi v českém prostředí. A ještě bych tady zmínil kolegu Mormekova, možná také znáte Petra, který tvořil nástroj, který usnadňuje využívání Wikidat právě těmi knihovníky. Takže to je vlastně člověk z té nejcennější kategorie našich uživatelů, kteří umí napsat vlastně nový nástroj, na který, pomocí kterého můžou třeba další lidé buď to data přidávat, anebo nějak využívat. Neuvádím to, jako, že by to byl nějaký vyčerpávající seznam, ale spíš jako příklad aktivit, které se teď ve Wikidatech dělat, že to je skutečně pěstné, že si každý myslím najde svoje. Spojuje vlastně jenom láska, myslím, k těm datům. Sdružujeme se tedy ve Wiki projektu Czech Republic. Tady ta URL adresa vede na náš Wiki projekt ve Wikidatech. Snadno zapamatovatelná, vede na velmi dlouhý odkaz, který jsem tady uváděl. Nicméně můžete se tam přidat jako účastníci, pokud chcete dostávat vlastně novinky o tom, co se v Wikidatech děje, prostřednictvím notifikací v Wikidatech. Najdete tam odkaz i na nápovědu pro české instituce, které se chtějí nebo uvažují o tom, že by se zapojili do spolupráce s Wikidatech. Druhé takové místo, ještě živější pro diskuze českých Wikidatistů, je tedy pohříchu Facebook. Ve facebookové skupině Wikidata.cs je dneska téměř 160 členů a vlastně na každý den se tam přidávají nové a nové příspěvky na téma Wikidat, ať už tedy žádosti o radu, o spolupráci nebo nějaké výzvy k editaci nebo různé zajímavé vizualizace, které pomocí Wikidat můžeme udělat. Především s ohledem na tu Českou republiku, která nás jako všechny spojuje, i když kromě ní samozřejmě pracujeme i na těch globálních tématech, které se tím České dotýkají.
Tak jsem si tady připravil přehled asi 5 aktivit, které můžete dělat pomocí Wikidat. A jsou seřazené od těch úplně nejjednodušších až po ty nejnáročnější. A úplně první je, jelikož ve Wikidatech jsou zaznamenána jednotlivá místa zájmu, vlastně objekty, které mají nějaké souřadnice, třeba kostely, památky, vesnice celé, rybníky, ulice a podobně, tak tyto objekty mohou na Wikidatech dostat přiřazenou svoji fotografii, která tedy je umístěna, je nahrána na náš repozitář Wikimedia Commons. A pokud tam jde, tak na tady té mapce, na Wikishoot mý nástroji, uvidíte takový objekt zeleně a pokud ještě objekt vyfocen není, tak je označen červeně. Takže vy si můžete kdykoliv otevřít tuhle mapu, najít si něco, co ve vašem okolí není nafocené a jít to pro vlastně pro Wikipedii nafotit a přidat vlastně tu fotografii do Wikidat. Pokud máte data a rádi byste vlastně kdekoliv jste si našli nenafocené místo ve vašem okolí, tak doporučuji Androidovou aplikaci Wikimedia Commons, která dělá to právě toto, ukazuje vám nejbližší místa, která potřebují fotografii ve vašem okolí. A v posledním roce se, myslím, dočkala velkého zlepšení. Takže teď už je, myslím, že funkční a některé problémy s tím výkonem byly, myslím, vyřešeny. Takže to se doporučuji. Druhý námět na vaše aktivity. Na české Wikipedii neustále vznikají nové články a každý by měl dříve nebo později dostat svoji Wikidata položku. Takže kdo už třeba znáte Wikipedii, tak nebudete považovat za složité využití nástroje Wikidata to do, kde je vlastně seznam článků na české Wikipedii v tomto případě, které ještě nemají položku ve Wikidata, protože byly vytvořeny v posledních dnech. Máme tam zkus asi 2 měsíce, takže ne každý nový článek ještě má vydat to položku, když často je třeba starý měsíc, ale snažíme se tento zkus dohnat a nám s tím můžete pomoct. Třetí námět, pokud vás zajímají různé internetové katalogy a třeba nebo třeba nějaký z nich dokonce provozujete, tak můžete vlastně vytvářet ten propojený svět ve Wikidatech pomocí nástroje Mix and Match. Jeho URL je tady zase uvedeno. A je tady vybráno několik českých databází, které vlastně propojujeme ve Wikidatech pomocí tohoto nástroje. A někdy je to jednodušší, někdy složitější. A někdy jsme už pokročili více, někdy méně. Ale můžete si je otevřít a vlastně zkusit dohledat, jestli už taková položka ve Wikidatech existuje pro tento objekt a pokud existuje, tak ji propojíte, pokud neexistuje, tak máte možnost ji vytvořit vlastně s přidáním odkazu na tuto databázi. Tohle je jedna z věcí, kterou může dělat kdokoliv, aniž by měl autorskoprávní souhlas té dané databáze. My jsme s nimi většinou v komunikaci už proto, že prostě s nimi máme i další styčné body, ale nemusíme v tomto případě, odkazování není žádný zásah do autorského práva, takže je to taková věc, kterou se dá začínat každá spolupráce s těmi jednotlivými databázemi. A myslím si, že pokud máte 5 minut, tak tohle je docela zajímavá věc, kterou se dá začít. Námět číslo 4. Pro pokročilejší uživatele můžete vzít nějakou databázi a naimportovat záznamy v ní jako nové datové položky ve Wikidatech. Tady jsem dal jako příklad databázi Ústí Hausik, která se věnuje regionální architektuře, kde tady shodou okolností už máme souhlas pořizovatele databáze. Ti lidé nám dali souhlas s tím, abychom
data importovali do Big Data, ale ještě na to nikdo neměl čas. Takže ono totiž to není jenom o tom importu, ale je potřeba i zkontrolovat, aby tam nevznikly duplicity, aby vlastně ty záznamy, které už jsou, tak byly jenom propojeny a ne, že vlastně vznikne druhý záznam pro to samé. Pokud vás tahle ta problematika autorského práva zajímá, tak vás odkazuji na databáze.wikimedia.cz. Je tady i nějaké autorskoprávní pojednání o tom, co je potřeba udělat, aby databáze mohla být do Wikidata importována, i třeba s nějakými dalšími daty, které podléhají často autorskoprávní ochraně a je potřeba na pozorné licenci. Poslední námět, složitější a pro ty z vás, kteří hodujete datové analýze, Wikidata jsou spojena s query servisem, s vyhledávacím softwarem, který umí tedy data prohledávat a vyhodit vám výsledky na základě nějakého konkrétního databázového dotazu. Ten jazyk v tomto servisu se jmenuje SparkQL, nebo někdo říká SparkQL, nebo někdo říká Sparkle, podobný SQL trochu. A tenhle ten dotaz, který jsem se smohl včera, tak vlastně hledá lidi, kteří se narodili v nějakém městě českém, ale dříve, než se vyskytla o tomto městě první písemná zmínka, jestli mi rozumíte. Prostě narodili se třeba v Kutné Hoře někdy v 8. století, ale to ještě o Kutné Hoře žádná zmínka neexistovala. Tak na to, takže tam evidentně možná došlo k nějaké chybě, k nějaké nekonzistenci a je fajn na to kouknout a najít chybu. To je vlastně nejčastější způsob, jak nacházíme chyby ve Wikidatech, tím, že vlastně hledáme nějaké logické nesrovnalosti. A tady je výsledků, které jsem dostal, bylo by potřeba prověřit, jestli je chyba v té první písemné zmínce, anebo v tom datu narození. Nebo v tom místu narození, samozřejmě. Druhá část, nevím, jak se na tom časově, poměrně dobře, ale ty dvě další části už budou kratší, takže bych to všechno měl stihnout. Druhá část tady krátce řeknu něco o tom, jak můžou Wikidata využívat veřejné instituce. Tohle je ta základní myšlenka, kterou předkládáme takovým institucím. A snažíme se je přesvědčit, že vlastně by zejména tyto paměťové instituce jako muzea, galerie, archivy a knihovny měly vlastně synchronizovat a vkládat svá data do Wikidat, srovnávat je s dalšími zdroji v jejich oboru právě pomocí těch metod softwarových, které nabízí Wikidata a potom je můžou zpětně využívat. Můžou ta data být všemi třetími stranami používány ve výzkumu a nebo v aplikacích, ať už konkrétně třeba mobilní aplikace, já nevím. Já vždycky uvádím jako příklad ty knihovny, jako je myslím neuvěřitelné, že v 21. století neexistují dobré mobilní aplikace na prostě nabízení knížek, navrhování knížek v knihovnách, porovnávání čtenářského vkusu mezi lidmi různé, sociální sítě a všechno tohleto. Takové věci by vlastně Wikidata mohla nabídnout ve chvíli, když bychom na integraci těchto dat pracovali systematicky. Tak zase na druhou stranu musím říct, že v některých institucích už jsme tedy prorazili a spolupracujeme s nimi. Tady jsem tedy dal pár log těch organizací, které s námi spolupracují, Národní památkový ústav, nebo třeba Divadelní ústav, Národní knihovna, Agent pro ochranu přírody a krajiny, jsou příklady větších institucí českých, které s námi více spolupracují a to uvolňují. Ten smysl je, abychom vlastně pomohli posunout databáze českých institucí k
kvalitativně, abychom vlastně jim pomáhali vytvářet propojená, strukturovaná data. Víte, že české instituce veřejné často nemají dostatečné finanční prostředky anebo know-how na to, aby byly skutečně na teku doby, a my se s tím snažíme pomáhat, takže tady je takový ten klasický diagram, ale on nemusí platit doslovně, ale myslím, že ta metafora cesty od PDF souboru přes nějaké CSVčko až po tedy propojená otevřená data je, myslím, jako dostatečně výstižná a dá se chápat, myslím. My se tedy nesoustředíme na otevřená data numerického charakteru, třeba statistická data, já nevím, týkající se počasí nebo zdravotnictví, neobsazení lůžek, to jsou ty nejčastěji diskutovaná otevřená data v českém prostředí, ale nás zajímají především ty paměťové instituce. Skutečně snažíme se, možná kvůli tomu, že vlastně vycházíme z Wikipedie, tak budovat tento typ databáze, především jako knowledge base, než číselná data, která jsou samozřejmě také důležitá, ale nepatří asi přímo do Wikidat často a spíš se na ně propojujeme jiným způsobem. Jenom velmi rychle projdu z časových důvodů vlastně jednotlivé konkrétní spolupráce. S Národním památkovým ústavem jsme spolupracovali vlastně na importu jednotlivých památek a máme vlastně dneska 40 000 kulturních památek ve Wikidatech. A díky tomu jsme s nimi mohli uspořádat soutěž Popiš památku. My jsme vlastně několik tisíc těchto památek nějak strojově vybrali, vyhodnotili, že ty by si pravděpodobně zasloužili článek na Wikipedii, a potom si vlastně wikipedisti mohli vybrat a to nich články. Takže pro tu instituci je to zajímavé, že vlastně se zlepšují data o jejich oboru v Wikipedii. Taková menší databáze, se kterou spolupracujeme v tomto oboru, jsou drobné památky, provozovaná dobrovolníky, mají ale desítky tisíc záznamů, takže co se týče kvantity, tak to není nějak malá databáze, spíš z ní myslí žádná velká organizace. Vlastně tyto památky jsme propojili, zjistili jsme, že asi 4000 jsou ve skutečnosti už ve Wikidatech, protože jsou památky ve smyslu zákona. A takže vlastně zase zpětně ty drobné památky nás můžou využívat. Tady je nějaká mapička vpravo, na níž si drobné památky vyhledávají objekty, které ještě v databázi nemají. To jsou ty modré, tam vlastně jako ještě oni záznam nemají a Wikidata ano. Národní knihovna, tam je opravdu hluboká, dlouhodobá spolupráce. Importovali jsme vlastně desítky tisíc záznamů významných autorů do Wikidat. A ta spolupráce je tak daleko, že oni na nás pomocí vlastně Wikidat zase zpátky odkazují v záznamech, kde existuje článek na Wikipedii. Existuje k tomu nový nástroj NK Link, který tady doporučuji, jeho autorem je právě ten Morbihill. Ten nástroj umožňuje odkazování vlastně na Wikipedii, ale i Wikidata všem knihovnám. Kromě toho Národní knihovna má vlastní Wikibase, to je vlastně nová instance Wikidat, která postihuje vlastně tu bázi národních autorit ve své úplnosti. Ne všechno zatím máme ve Wikidatech. Virtuální studovna divadelního ústavu, to je zajímavé odborné téma, které bylo natolik odborné, že jsme vlastně nenašli žádného wikidatistu, který by se tomu byl schopen věnovat dobrovolnicky, a divadelní ústav si zaměstnal wikidatistu rezidenta Honzu Purkerta, který právě teď řídí, koordinuje tu spolupráci v rámci svého úvazku. Myslím si, že tohle je jako vlastně budoucnost pro spolupráci se spoustou institucí, takzvaní wikidatisté rezidenti, wikidatist in residence, budou, myslím, jako přibývat. A je to způsob, jak si zajistit, že
jako za relativně malý peníz dojde ke skokovému zvýšení kvality té databáze, protože se propojí s těmi daty. Úplně poslední část, pardon, tady přemýšlím, něco mi přeskočil, úplně poslední část se věnuje uživatelům dat, ale jenom velmi stručně, během dvou slajdů bych rád řekl, co děláme vlastně pro ty, kteří chtějí data z Wikidat nějak dále využít ve svých nástrojích, ve svých databázích, ve svých aplikacích mobilních. Tyto subjekty bychom chtěli podporovat, pomáhat jim, aby věděli, jak na to. Chystáme 10 databáze kompatibilní s Wikidaty, aby prostě věděli, co licenčně mají, na co mají dát pozor, že musí zvolit unikátní identifikátory a podobně. Chceme publikovat příklady úspěšné spolupráce, abychom inspirovali další. A chceme to co nejvíc propagovat, takže pokud někdo z vás posluchačů bude třeba pochází z nějaké instituce nebo provozuje nějakou databázi nebo má slovo, tak určitě budeme rádi za jakoukoliv pomoc. Připravujeme tyhle materiály, které bude potom možné šířit, tak se mi případně ozvěte. Tady je takové jenom rychlé shrnutí výhod, které může pro ty uživatele dat, které mohou tedy vyplývat pro uživatele dat, když budou využívat Wikidata, můžou hledat chyby, můžou dělat analýzy a vizualizace svých dat, protože to Wikidata umožňují, můžou vlastně rozšiřovat informace pro své čtenáře tím, že tu databázi extendují pomocí odkazů na související stránky, automatických odkazů nejenom na Wikipedii, ale i na další databáze ze svého oboru. A je to taky způsob, jak vlastně poskytnout své data jako open data, což je samozřejmě trend. A těch způsobů přístupu k těm datům je celá řada. A tady asi tři nejdůležitější. Já nejsem tedy programátor, tak jenom velmi stručně. Buď to tedy můžete pracovat s celými dumpy Wikidat, které jsou samozřejmě obrovské, to je poměrně nepraktické, spíš pro nějaké výzkumné účely a podobně. Druhým nejčastěji používaným způsobem je tedy API. Je možné se dotazovat do Wikidat pomocí API a třeba jsou ty nástroje, které to usnadňují. Tady ten hub vlastně dovede sformátovat jakýkoliv identifikátor, který je ve Wikidatech, tak aby vlastně vytvořil odkaz na Wikipedii. Takže tady to je odkaz na národní autority, tohle je vlastnost národních autorit. Ta hodnota patří Karlu Čapkovi a když byste tohoto dali do prohlížeče, tak se dostanete na článek na Wikipedii o Karlu Čapkovi. Třetí způsob je dávat databázové dotazy pomocí SparkQL endpointu, prostřednictvím buď toho okna, které jsem vám ukazoval, anebo z vašich stránek skrz nějaké dotazy přímo dostávat odpovědi, kdykoliv je to potřeba, nebo si ty odpovědi ukládat do nějakého page. A tím končíme prezentace, takže pokud se něco chcete zeptat, můžete, a pokud byste třeba chtěli nám s tou propagací pomoct nebo měli nějaké nápady, tak tady jsou kontakty. Děkuji moc za pozornost.